Takže ahoj lidi, já vás vítám u dnešního dílu s losama a dopisama od vás. Dneska jsem vytáhnul zase tři dopisy, koukneme se, co v nich je. Nekoukejte moc na moje tričko, je to nějaký emotričko, nevím, vytáhl jsem ho poza komínu. Nebo víte, jak to myslím, jako když máte ty komínky, že jo, ve skříni, tak berete furty na vrchu. Mezi tím se vyperou, vyžehli, zase se dají ty samý nahoru. A furt to jakoby točíte třeba, nevím, 15 triček, takhle. A ty prostě to jsou 20, 25, 30, tak už prostě se k na ně nedostane. Tak jsem vykazal ten komínek a otočil jsem ho, ať mám zase nějaký jinačí. Ale tohle je zrovna takový emo tričko, nebojte, neřežu se, nebo neuřezávám si kousky pytlíku, nebo něco takového, to vůbec ne. Mám to takhle po doma. Jdeme se podívat, co tady máme za ty dopisy. Tak máme tady tohle hnědáka. Jdeme se podívat, co v něm je. Tak, něco v něm cinká. Úplně nějaký hustěcí mince. Masakr. Koukněte na ně, počkejte, já musím... Protože tady na té obálce byla adresa. To je určitě, abych poslal zpátky, víte? Víte jak, abych mu něco poslal, nebo tak? Víte jak? Tu úplně hustý mince, hustý. Zaměř se. No tak. Tupence. Oh, 2015. Elizabeth 2015. Jsem nevěděl, že je takhle mladá. A pak tady máme nějakou starší Elizabeth. No tak, zaměř tu hlavu. Taky hustý, ani není to kulatý. Mazec. Takže jo. Pojďme si ho sem. Máme tady jeden criss-cross, koukneme se, co tam můžeme ukázat. Adresu máš na obálce, dobře, tady tohle můžeme ukázat. Ahoj Jardo, tady ti posílám pence a nějaký los na stírání, doufám, že bude výherný, to taky doufám. Jsou tě už od 50 odběratelů a doufám, že dosáhneš aspoň 100 odběratelů. Já myslel, že dosáhneš tě dohromady, proto mě to tak zmátlo, dosáhne, ale to nevadí. Matěj jméno můžeš přečíst ve videu. Tady moc si děkuju Matěji, hrozně moc za pence. 100 000 odběratelů byl bych rád, ale nevím, nevěřím tomu, to bych u toho musel fakt vydržet dlouho. 50 odběratelů mě, a to je hustý, že mě sleduješ už takhle dlouho, to je hustý. Tak jakou to setřem? No tak to setřem půl na půl, tady to je ten criss-cross, že je to na jedné straně na druhý. Tak jo, jdeme to najít. Kříž, kříž. Oval, kříž, kříž, oval. Takže teď jedině tady bychom musel mít oval. Jo, ale tak. Vidíte to? Máme na výhru. Máme na výhru, protože ať tady bude koleso, nebo ať tady bude křížek, tak jako tak máme výhru. Máme takhle. To se počítá, ne? Jsi se podrobně nebo na koso. Parádička. Setřeme si druhou minci tady. Druhou mincičkou. Kříž. Koleso, koleso. Koleso. Kříž. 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 Sakryž, tady by musel být kříž a to určitě nebude. Tak kolik je to los? Za 20 jáše. Takže tady nic a tady máme výhru. Jdem se na ní podívat. Je tam dvacka. Je tam dvacka. Parádička, parádička. Moc ti děkuju, Matěj. Vidíš to? Přál si zabil výherní, já jsem si to taky přál, ale je výherní. Super, super, moc děkuju. Já bych se jenom podívat na další. Teď tady máme modráka. Musím to takhle. No, počkejte, já to tady musím vidět, jestli tam někde nebude napsáno nečti mě ve videu. Uvidíme. Takže tohle můžu. Víte, jsem to říkal, neukazuj adresu. Adresu tu neukazuj, adresa neukazuj. Nějaké ty domácí osadíčka. Najdi v každém řádku 3 a vyhraj uvedenou částku. Šťastná trojka.
Pohodový pátek. Jo, to jsem. Ahoj, Jardo, posílám ti nějaké Losanda. Pošleš mi prosím náramek? Anička. Tak, máme tady Losanda, ale máme tady i něco, takže uvidím. A ještě tady máme nějakou deseti něco mincičku. Jo, počkejte, to bude tím setřít. Já jsem chtěl jít teďka hledat gumu a ona to nějak setřít. Ty vak, to je hustý. Počkejte, co máme dělat? Pohrový pátek, hlavní výhra. Setři pole, tři stejné částky vyhrávají. Ty vak, tak to jo, tak to jo. Tak to jo. Jedna dvacítka, jedna dvacítka. Třicítka. Trojka. Je to tam, je to tam. 21, 21, 21. Tak jsme vyhráli. Panísko, to jo, pěkný, pěkný, úplně to parádně jde stírat. Hustý, ale za 10 korunů a Páďo je doma. Pětinásobek, není to špatný. Za 100, za kilo, šťastná trojka, Los Jarda. Najdi v každém řádku 3 a vyhraj uvedenou částku, je jasný. 21, 4, 3. Jo, když najdeme úplně ve všech řádkách jakoby trojku. Ano, jaký trojec? Tady je škrtlej trojec, takže to asi neplatí. A je tady trojec dok na konci, je to dobrý, je to dobrý. Tady ještě poslední, a tady je taky trojec, takže to máme v kapse zase. A tady je výhra. A výhra nám činí další Páďo. Za los. Na los za stovku jsme vyhráli Páďo, ale to nevadí. Je to taky dobrý. A koukneme se teda, co jste mi tady poslali. Kilko, ty jsi blázen, moc děkuju, že ti za to pošlu ten náramek. Z toho proti přijde, jsi strašně hodná, Leničko, děkuju moc. A my se jdeme podívat na posledňáček. Na poslední dopisáček. Tak, co tady bude? Hej, Losanda. Ještě tam něco je. Ještě tady je známečka. Takže, andílek, ahoj andílek. Počkej, já to zase tak přečtu. No, teď si o toho drknu. Jo, ale se nezadu, je to v cajku. Čardo, už nějakou dobu tě sleduju a vždy, když tíráš losy, tak se s bráchou hádám, kolik vyhraješ peněz. Doufám, že ti nálada k natáčení ještě dlouhou dobu zůstane. Poslám ti pár losů a poštovní známku. Jestli bys mi poslal dva podpisy. Mám na tebe jednu otázku. Budeš natáčet video se svojí přítelkyní Jan Urbán. Moc ti děkuju, Honzo. Tak, natáčení to mi určitě vydrží. Zatím mě to baví, takže zatím budu natáčet dál. Všechno se vždycky může změnit. A natáčet přítelkyní uvidíme. Já bych klidil píďo, ale on je taková stydlivka, takže moc se jí zatím nechce. Ale uvidíme, všechno jednou bude. Tak, jdeme na to. Vezmeme si tady tu penci od Matěje. Co mi poslal, byl to Matěj, že jo? Poslal mi to Matěj, neposlal to Matěj, ne, byl to Matěj. Víme, víme, víme. Tak, máme tady dvakrát více a jednou anděla. A určitě pošlu podpisy, nebojte, to přijde. Tak, jdeme na anděla. Tři stejný vyhrávají. Tak se snaž, andílku. Dvakrát 10 už. Dvakrát 20. Anděli, vole. Tak tohle jsi moc nevychytal, kámo. A dvakrát více, to je fakt pěkný host, ty se mi líbí. Dvakrát více, už jsme dlouho neměli, mohli bychom s nima udělat taky nějaký díl, kde jich zase dáme jenom 10 těch dvakrát více. 13 a 23, i na těch 5x více a 10x více a 20x více bych to chtěl najít, to, ten symbol jakoby. 13 a 23, 34, 39, 25, 31, tu ani se neblížíme jako, dámy a páni, jsme úplně totálně mimo. 32, samý třicítky. Vás, no aspoň teďka jsme byli trochu těsně. 38 a
15 tečka, takže tento je nevíde. Nevadí, oni ani jakoby nemají moc dobrou pravděpodobnost, tyhle si myslím. No, tam je 1:4,8, to je jakoby jeden z pěti, že ho vyhrál. Z hryba, když to tak nějak vezmu. 26 a 14. Ale už jsme na něm taky vyhráli, to 5 kilo, na streamu, jak jsme to měli. Hetka, první jsme se třeli a 5 kilo. Nazdar, 21. 19. 30. 27. Ty vole, těsně. Nejvíc těsně. 25. Zase. 35, to vůbec ne, 34 taky ne, mástečka ne, a posledňáček je 22, to taky ne. Takže škoda, nic jsme nevyhráli, ale nevadí, teda na tyhle sty. Hnedka v prvním dopise jsme vyhráli 20 jáše, v druhém dopise jsem dostal Kyoko, za který hrozně moc děkuju, určitě ti náramek pošlu. A jo, hrozně moc vám děkuju, pokud se vám videa líbí, dejte si like nebo odběr, pokud mi chcete taky něco poslat, není problém, stačí si popsat adresu tady třeba. Třeba vám ji dám sem, stačí to takhle popsat, na dopis, posterestant, to znamená, že to přijde na poštu, a nebo mi napište a já vám adresu odepíšu. Hrozně moc děkuju za to, že koukáte, jste skvělí, a i za ty dopisy, co mi posíláte, prostě jste fakt úžasný, moc vám za to děkuju, a já už se s váma rozloučím, už natáčím dlouho, takže jo, ještě jednou díky a zatím čau.